Moje dcera zemřela před 4 lety. Nebo alespoň jsem si to myslela. Každý měsíc jsem dávala jejímu manželovi $900, které jsem vydělala ve svých 66 letech tím, že jsem šila a zašívala oblečení, až mi prsty krvácely. Dělala jsem to pro svou vnučku, na památku mého zesnulého manžela. Pak se jednoho sobotního rána objevil můj soused v mém šicí dílně a zašeptal: ta žena, která navštěvuje tvého zeťka v noci, má na ruce jizvu, stejně jako tvoje dcery. Tehdy jsem se podívala na záznamy z kamer a všechno, co jsem věděla o své rodině, se rozpadlo na 1000 lží. Děkuji, že jste tady a že sledujete tento příběh. Opravdu to pro mě znamená víc, než víte. Než půjdeme dál, dejte mi prosím chvíli, abych věděla v komentářích, odkud mě dnes sledujete. Čtu každou odpověď a vaše přítomnost je důležitá. Také bych chtěla poznamenat, že tento příběh obsahuje dramatizované a fiktivní prvky, které slouží k vzdělávacím a vyprávěcím účelům. Jakákoliv podobnost s reálnými jmény či situacemi je čistě náhodná, ale poselství za tímto příběhem má být smysluplné a užitečné. Moje dcera zemřela před 4 lety. Nebo alespoň jsem si to myslela. Každý měsíc od té doby jsem dávala jejímu manželovi $900, které vydělávám šitím kalhot a zašíváním roztržených švů, až mě bolí prsty a oči se mi rozmazávají pod slabým světlem mé šicí mašiny. Jmenuji se Dorota Hajsová. Žiji v úzkém cihlovém řadovém domě na Frankfurt Avenue v severním Filadelfii. V takové čtvrti, kde každý zná vaše jméno a vaše záležitosti. Dům je teď tichý. Příliš tichý. Dříve byl plný života. Henryho smíchu. Rebeččina hlasu volajícího z kuchyně. Vůně nedělního pečení naplňovala každý kout. Teď jsem tu jen já, má šicí mašina a police v obýváku, na které stojí urna, na níž se už skoro nemohu podívat. Rebeka byla moje jediná dcera. V březnu roku 2020 jsem dostala telefonát, kterého se každý rodič bojí. Došlo k autonehodě na dálnici 95 těsně za městem. Řekli mi, že netrpěla. Nevím, jestli je to pravda, ale opakovala jsem si to 1000krát, doufajíc, že to bude méně bolet. Nikdy to nebolí méně. Půl roku poté Henry odešel za ní. Lékaři tomu říkali mrtvice, ale já věděla lépe. Žal ho pohltil. Nemohl unést tíhu ztráty Rebeci. Když zemřel to zářijové ráno, část mě mu záviděla. Aspoň už nemusel cítit tuto prázdnotu. Ale já nemohla následovat. Ještě ne. Protože Rebeka zanechala po sobě Sofii, naši 8letou vnučku, jediný kousek mé dcery, který mi zůstal. A Sofia mě potřebovala. Derek, Rebečin manžel, mi řekl, že se snaží vychovat Sofii sám. Že jeho plat nestačí. Tak jsem nabídla pomoc. $900 měsíčně. Na můj věk to nezní jako moc, ale pro mě je to všechno. Přijímám zakázky od čistírny na rohu ulice, zašívám lemování sousedům, opravují bundy pro zaměstnance z obchodu na rohu. Moje prsty jsou většinou ráno oteklé, ale překonávám to, protože Sofia si zaslouží budoucnost. 3 roky jsem Sofii pravidelně vídala. Nedělní večeře u mě doma, výlety do parku, pomoc s domácími úkoly u mé kuchyňské linky. Tyto chvíle mě držely nad vodou. Ale před 3 měsíci se všechno změnilo. V srpnu začal Derek vymýšlet výmluvy. Sofia byla zaneprázdněná. Měla příliš mnoho domácích úkolů. Necítila se dobře. Když přišel září a on říkal to samé, začala jsem se obávat. V říjnu jsem viděla svou vnučku jen jednou, přičemž Derek byl pořád poblíž. Tento pátek byl 50. výplatní termín. $45,000 za 4 roky a 2 měsíce. Složila jsem bankovky do bílé obálky a šla k Derekovu domu, který byl jen pár bloků daleko.
Vystoupila jsem po 3 betonových schodech a zaklepala. Derek otevřel rychle, až příliš rychle. Doroto, řekl chladně, sahajíc po obálce. Doufala jsem, že uvidím Sofii, řekla jsem. Jen na pár minut. Přinesla jsem sušenky. Držela jsem nad hlavou plechovku s čokoládovými sušenkami, jejími oblíbenými. Dělá domácí úkoly. Neváhal. Dereku, neviděla jsem ji od srpna. Teď je listopad. Chci se jen ujistit, že je v pořádku. Je v pořádku. Vzal obálku, zkontroloval bankovky a přikývl. Díky. Uvidíme se příští měsíc. Začal zavírat dveře. Pak jsem to slyšela. Hlas ženy, tlumený, ale zřetelný, vycházející z domu. Ne televize, skutečný hlas mluvící tiše. Stuhla jsem. Derekova čelist se napjala. Kdo to je, zeptala jsem se. Nikdo, jen pořad. Zavřel dveře. Stála jsem na jeho verandě a zíral na zavřené dveře, srdce mi bušilo. Derek žil sám se Sofií. Říkal mi to 100krát. Žádná přítelkyně, žádný spolubydlící, jen on a moje vnučka. Tak kdo to byla? Ten hlas mě pronásledoval celou noc. Ležela jsem v posteli a zírala na strop, znovu a znovu přehrávala ten okamžik, tlumený tón ženy prosakující skrz Derekovy dveře, jak se mu napjala čelist, když jsem se zeptala, kdo to je. Když svítalo, barely jsem spala hodinu. V sobotu ráno jsem se přinutila vrátit se k práci. Moje šicí mašina byla vždy mým útočištěm. Stabilní hučení, útěcha, když se mi myšlenky rozběhnou. Šila jsem šaty pro paní Pattersonovou, pravidelnou zákaznici, která moc mluví, ale dobře tipuje. Když jsem uslyšela zvonek nad dveřmi obchodu, podívala jsem se nahoru, očekávajíc dalšího souseda s roztrženou bundou. Místo toho to byla Harriet Wolf. Harriet bydlí v bytě pod Derekovým domem, pár bloků daleko. Její 68 je v důchodu jako školní knihovnice, má stříbrné vlasy, které nosí v pevném drdolu, a oči, které nic neunikne. Znali jsme se léta. Kdysi hlídala Rebeču, když byla malá. V poslední době si většinou vyměňujeme zdvořilosti v obchodě na rohu nebo si máváme přes ulici. Ale dnes nebyla Harriet usměvavá. Měla bledou tvář a pevně svírala svou kabelku, jako by mohla odletět. Doroto, řekla tiše. Musím s tebou mluvit. Je to důležité. Položila jsem šaty paní Pattersonové a gestem ji vyzvala, aby si sedla na židli u okna. Co se děje, Harriet? Vypadáš, jako bys viděla ducha. Zaváhala, svírala si ruce. Možná jsem to viděla. Můj žaludek se stáhl. Co tím myslíš? Harriet se naklonila vpřed a snížila hlas, i když jsme byli sami. Včera v noci, vlastně brzy ráno, jsem nemohla usnout, víš, jaké to je v našem věku. Připravovala jsem si čaj kolem 2. hodiny, když jsem se podívala z okna. Viděla jsem někoho, kdo vycházel z Derekovy budovy. Zamračila jsem se. Derek ve 2 ráno. Ne, řekla rychle. Ne Derek. Byla to žena. Pokoj se zdál nakloněný. Žena. Harriet přikývla. Vyšla z předních dveří, pohybovala se rychle, ale podivně, jako by se snažila nebýt viděna. Měla šátek omotaný kolem hlavy, který pokrýval většinu její tváře, a dlouhý kabát, i když nebylo tak chladno. Ale víš co, Dorothy? Na chvíli se odmlčela, její oči hledaly ty mé. Když sahala po dveřích auta, pouliční lampa osvětlila její levou paži. Měla jizvu, dlouhou, od zápěstí až po loket. Zadržela jsem dech. Rebecca měla takovou jizvu. Dostala ji, když jí bylo 23, v roce 2015. Menší nehoda. Sáhla do auta, aby si vzala telefon, a špatně si poranila ruku o rozbité sklo z okna.
Nikdy se úplně nezahojila. Dlouhá 4 centimetry, bledá a zubatá, vždy viditelná, když nosila krátké rukávy. Políbila jsem tu jizvu snad 100krát, když se zotavovala. Držela jsem ji za ruku při šití. Dorothy. Harrietin hlas mě vrátil zpět. Jsi v pořádku? Zbledla si. Zakroutila jsem hlavou a snažila se rozptýlit mlhu. Co? Co dalšího si viděla? Nasedla do staršího sedanu, tmavé barvy. V tom světle jsem nemohla říct, jestli je modrý nebo černý, a odjela. Trochu kulhala, šetřila pravou nohu. Harriet natáhla ruku a dotkla se mé. Dorothy, vím, že to zní šíleně, ale způsob, jakým se pohybovala, ta jizva. Pomyslela jsem na Rebeču. Teď mi třásly ruce. Chytila jsem se okraje svého šicího stolu, abych se uklidnila. Rebeka je pryč, Harriet. Odešla před 4 lety. Vím. Harrietin hlas byl jemný, ale rozhodný. Byla jsem na pohřbu, pamatuješ? Ale Dorothy, naše budova právě minulý měsíc nainstalovala bezpečnostní kamery. Záznamy se ukládají na 2 týdny. Pokud chceš vědět, kdo ta žena byla. Odmlčela se a nechala myšlenku viset ve vzduchu. Nemohla jsem mluvit. Moje mysl běžela na plné obrátky. Hlas té ženy, kterou jsem slyšela u Derekových dveří včera. Harrietin popis. Ta jizva. To nemohlo být možné. Ale co když to možné bylo? Harriet stála a tiskla mi rameno. Zjistím to u správce budovy ohledně záznamu. Ale Dorothy, pokud potřebuješ pomoc, měla bys zavolat někomu, komu důvěřuješ. Někomu, kdo ví, jak takové věci řešit. Poté, co odešla, jsem seděla strnule na židli, jako by uplynula celá věčnost. Pak jsem s třesoucími prsty vzala telefon a vytočila jedinou osobu, která by mi mohla věřit, Richarda Hasse, mladšího bratra mého zesnulého manžela Henryho. Byl detektivem v baltimorské policii 30 let, než odešel do důchodu před 5 lety. Kdyby někdo mohl tento zmatek rozluštit, byl to on. Zvedl to na 3. zazvonění. Dorothy, je vše v pořádku. Snažila jsem se uklidnit svůj hlas, ale praskal. Každopádně, Richarde, potřebuji tvoji pomoc. Myslím, že Rebeka by mohla být stále naživu. Richard dorazil do hodiny. Slyšela jsem, jak jeho dodávka zastavila venku, a sledovala jsem skrze okno obchodu, jak vystoupil, vysoký muž v jeho 60. letech se šedivými vlasy a s takovou stabilní přítomností, která přichází z desetiletí čelících věcem, které většina lidí nikdy nechce vidět. Byl Henryho oporou, když jsme ztratili Rebeču. Teď by možná mohl být mojí. Podívejme se, co ta kamera zachytila, řekl, když položil svůj notebook na můj šicí stůl. Zamkla jsem dveře obchodu a otočila ceduli na zavřeno. Moje ruce se stále třásly. Richard si toho všiml, ale nekomentoval to. Místo toho vytáhl telefon a rychle zavolal. Jerry, tady Richard Hayes. Jo, vím, že to už je nějaká doba. Přešel k oknu, jeho tón byl neformální, ale cílený. Poslouchej, potřebuji laskavost. Budova na bloku 1600 má bezpečnostní systém, který byl nainstalován minulý měsíc. Potřebuji přístup k záznamu z brzkého rána. Chvíli se odmlčel. Ocením to. Pošli mi přihlašovací údaje na e-mail, další odmlka. Díky, Jerry. Dlužím ti jednu, zavěsil a podíval se na mě. Starý kamarád z policie. Teď radí bezpečnostním firmám. Měli bychom mít přístup za 10 minut. Přikývla jsem, neschopná promluvit. 10 minut se zdálo jako věčnost. Richard otevřel svůj notebook na mém šicím stole, modrý lesk obrazovky se odrážel od jeho brýlí. Stála jsem za ním a držela se opěry jeho židle. Když přišel e-mail,
proklikával se sérií přihlašovacích obrazovek, jako by to dělali 1000krát předtím. Dobře, zamumlal. 8. listopadu. Začneme v 2 ráno, obrazovka se zaplnila zrnitým černobílým záznamem z kamery umístěné nad předním vchodem budovy. Časová značka v rohu ukazovala 02:00:14. Richard přetočil prázdnou ulici, která se míhala v urychleném tempu. Pak, ve 2:17:03, se objevila postava. Richard zpomalil přehrávání na normální rychlost. Zadržela jsem dech. Žena vyšla ze stínu na okraji rámu, pohybovala se rychle, ale opatrně, hlava se jí otáčela doleva a doprava, jako by se dívala po světcích. Byla oblečena v tmavém, měla dlouhý kabát a kalhoty. Ale co nejvíc vynikalo, byl černý šátek omotaný kolem hlavy, který zakrýval její vlasy a většinu tváře. Vidět byly jen její oči a i ty byly sklopené, vyhýbající se kameře. Přistoupila k Derekově budově a vyšla po schodech. Bez váhání. Sáhla do kapsy kabátu a vytáhla klíč. Má klíč, zašeptala jsem. Richard neodpověděl, jeho oči byly upřené na obrazovku. Žena odemkla dveře a otevřela je. Na okamžik, možná na 2 sekundy, světlo z chodby uvnitř se rozlilo na schody, osvětlilo ji, když prošla. A tehdy jsem to uviděla. Její levá ruka, jak sahala dopředu, aby se opřela o dveře, byla zachycena ve světle. Rukáv jejího kabátu se mírně vyhrnul, odhalující zápěstí a předloktí. Tam, běžící od místa nad zápěstím až do poloviny předloktí, byla jizva. Dlouhá a bledá, mírně zubatá, nezaměnitelná, i na rozmazaném záznamu. Zastav, řekla jsem, můj hlas se zlomil. Richarde, přestaň. Zastavil video. Žena stála v půli kroku. Její paže byla natažená, jizva viditelná v ostrém světle. Richard přiblížil obraz, rozmazával se, ale stále byl dost jasný. Jizva byla asi 4 palce dlouhá, možná blíž 10 centimetrům, vedla v nepravidelném tvaru od jejího zápěstí k lokti. Byla světlejší než okolní kůže, vyčnívala i v černobílé. Viděla jsem tu jizvu 1000krát. Procházela jsem jí prsty, když se Rebecca zotavovala. Sledovala jsem, jak si na ní každou noc nanáší krém, protože kůže na tom místě byla vždy suchá. Dorothy. Richardův hlas byl tichý, téměř úctyhodný. To je Rebečina jizva. Rozpoznala bych ji kdekoliv. Podlomily se mi kolena. Chytila jsem se stolu, abych nespadla, ale my jsme ji pohřbili, Richarde. Měli jsme obřad. Měli jsme její popel. Otočil se v křesle, aby se na mě podíval, jeho výraz byl vážný. Máme ho, nebo máme jen to, co nám dali? Otázka visela ve vzduchu jako tíha, která mi tlačila na hrudník. Vzpomněla jsem si na pohřební ústav. Zavřená rakev, protože nehoda byla příliš vážná. Urna nám byla předána 3 dny poté, pečlivě uzavřená, lesklá, s oficiálním vzhledem. Nikdy jsem o tom nepochybovala. Proč bych měla? Derek všechno zařídil. Byl zničený. Nebo jsem si to myslela. Řekl mi, že kremace byla to, co Rebecca chtěla. Ale co když lhal? Co když nikdy nebylo tělo k spopelnění? Musím vidět urnu, řekla jsem náhle, můj hlas byl silnější, než jsem cítila. Teď hned, Richard přikývl a zavřel notebook. Kde je? Doma na poličce v obývacím pokoji. Vstal a vzal si kabát. Tak pojďme. Pokud je Rebecca naživu, musíme zjistit, co je v té urně. Cesta k mému domu trvala méně než 5 minut, ale připadala mi jako hodiny. Moje mysl běžela, probíhala každou vzpomínkou, každým detailem, každým okamžikem od Rebecciny údajné smrti. Jak jsem to mohla přehlédnout? Jak to mohli přehlédnout všichni? Když jsme zastavili před mým řadovým domem,
skoro jsem vyběhla po schodech. Richard šel hned za mnou. Odemkla jsem dveře třesoucími se rukama a rovnou zamířila do obýváku. Tam byla urna, stála na poličce, kde jsem ji položila před 4 lety, hned vedle zarámované fotografie Rebeci usmívající se ve svatebních šatech. Zírala jsem na ni, mé srdce bušilo tak silně, že jsem ho slyšela v uších. Pokud byla Rebeka naživu, pokud ta žena na záznamu byla opravdu moje dcera, co tedy bylo uvnitř této urny? Nedělní odpoledne. Urna stála na mé poličce 4 roky. Každý den jsem kolem ní prošla, utírala ji prach, narovnávala ji, pokládala čerstvé květiny vedle fotografie Rebeci ve svatebních šatech, ale nikdy jsem se na ni opravdu nepodívala. Ne tak, jak se na ní dívám teď. Potom, co jsme včera viděli záznam, chtěl Richard urnu okamžitě otevřít, ale požádala jsem ho, aby počkal. Potřebovala jsem čas. Čas připravit se na cokoliv, co jsme měli najít. Čas se rozloučit s posledními 4 lety mého života. S verzí, kde moje dcera byla pryč a já jsem byla jen truchlící matka, která se snažila. Teď, když jsem stála v obývacím pokoji s Richardem po boku, věděla jsem, že už nezbývá žádný čas. Myslela jsem na Henryho, svého manžela, muže, který mi držel ruku během 42 let manželství, který se mnou plakal v noci, kdy se Rebeka narodila, který ji učil jezdit na kole před tímto domem. Potom, co jsme dostali urnu z pohřebního ústavu, ji Henry nemohl nechat na pokoji. Každou noc bez výjimky seděl ve svém křesle vedle poličky a mluvil s ní. Říkal Rebecce o svém dni, o sousedech, o mně. Omlouval se za to, že ji nedokázal ochránit. Někdy jsem ho našla tam ve 2 hodiny ráno, jak jen tak sedí ve tmě, jeho ruka spočívala na urně, jako by stále mohl cítit její teplo. Postarám se o tvou matku, šeptal. Slibuji, zlato. Postarám se o ni. 6 měsíců poté odešel. Lékaři říkali, že to byla mrtvice. Ale já jsem věděla lépe. Henry zemřel na zlomené srdce, věříc, že jeho dcera je navždy pryč. Věříc, že urna na naší poličce obsahuje vše, co z ní zbylo. Co když ne, Dorothy? Richardův hlas mě vrátil zpět. Jsi připravená? Přikývla jsem, nedůvěřujíc svému hlasu. Richard vykročil vpřed a opatrně zvedl urnu z poličky. Byla těžší, než vypadala, asi 4 kilogramy, vyrobená z leštěného mosazi s Rebekačiným jménem vyrytým na přední straně. Rebecca Marie Heskelahen. 15. března 1986 do 8. března 2020. Milovaná dcera, manželka, matka. Položil ji opatrně na konferenční stolek. Sedla jsem si na pohovku, ruce jsem měla tak pevně spojené, že mi klouby zbělely. Víko bylo uzavřené silnou vrstvou silikonu kolem okraje. Standardní postup. Řekli nám, abychom všechno udržovali v bezpečí. Richard vytáhl malý šroubovák z kapsy a začal opatrně škrábat séalant. Zvuk byl ostrý v tichém pokoji, jako nehty na tabuli. Trvalo to několik minut. Sledovala jsem každý pohyb, mé srdce bušilo silněji s každým škrabáním čepele. Nakonec Richard dostal špičku šroubováku pod okraj víka a jemně ho uvolnil. Ozval se jemný praskot, když se peče uvolnilo. Na chvíli se zastavil a podíval se na mě. Poslední šance. Jsi si jistá, že chceš vědět? Znovu jsem přikývla. Otevři to. Richard zvedl víko. Uvnitř byla průhledná plastová taška svázaná nahoře twistem. Skrze průhledný materiál jsem viděla šedý popel, hrubý a nerovnoměrný, nic jako jemný prášek, jaký jsem si představovala. A na dně tašky, napůl pohřbené v popelu, byly několik hladkých kamenů, říčních oblásků, možná těch, které byste našli u potoka. Richard opatrně sáhl dovnitř a rozvázal tašku. Vzal si špetku popela mezi prsty, pomalu ho třel, zkoumal texturu.
Potom zvedl jeden z kamenů a otočil ho v dlani. Podíval se na mě, jeho výraz byl vážný. To je dřevní popel, řekl tiše. Pravděpodobně z krbu, smíchaný se zemí a těmito kameny, aby přidal hmotnost. Položil kámen na stůl se slabým cinknutím. Dorotko, tohle není ona. Pokoj se mi zdál nakloněný. Uslyšela jsem zvuk, hluboké zvířecí zasténání, a uvědomila si, že vychází ze mě. Nohy mi podlomily. Sklopila jsem se na pohovku, ruce jsem si přikryla obličej, zatímco vzliky trhaly mé hrdlo. 4 roky. 4 roky jsem věřila, že má dcera je pryč. 4 roky jsem truchlila, postrádala ji, toužila po ní. 4 roky jsem žila s touto urnou, myslela si, že obsahuje poslední fyzický kousek rebeci na tomto světě, a to všechno byla lež. Jindřich. Zaskočila jsem mezi vzliky. Ach, bože. Jindřich. Zemřel, protože věřil, že tohle je ona. Každou noc seděl vedle té věci, mluvil s ní, omlouval se jí, sliboval, že se postará o mě. A byla to jen popel z krbu. Richard poklekl vedle mě, položil mi ruku na rameno. Nic neřekl. Co by mohl říct? Podívala jsem se na urnu, na tašku dřeva, popela a říčních kamenů a pocítila jsem, jak se něco uvnitř mě mění. Smutek, který mě tížil 4 roky, začal tvrdnout v něco jiného. Hněv. Rebeka žila. Ten záznam to dokázal. Předstírala svou smrt. Nechala nás pohřbít prázdnou urnu. Nechala nás truchlit. Nechala svého otce umřít v agonii, věřící, že ztratil jediné dítě. Nechala ho jít. Nechala Jindřicha umřít s taškou lží. A to všechno, zatímco jsem každého měsíce dávala jejímu manželovi $900. Nechala ho umřít takto. Zašeptala jsem, zírajíc na urnu. Rebeka nechala svého otce umřít pro tašku plnou lží. Pokud byla Rebeka naživu, někdo jí pomáhal. Někdo s penězi, zdroji, plánem, Derek. 2 dny jsme s Richardem plánovali. Nemohli jsme ho konfrontovat přímo. Jen by všechno popřel. Potřebovali jsme důkaz. Skutečný důkaz. V úterní ráno jsem zavolala své nejstarší přítelkyni, Ireně Cunninghamové. Známe se už od základní školy, pracovali jsme spolu v textilní továrně ve 20. Poté, co odešla z právnické kanceláře jako sekretářka, začala se učit o počítačích, naučila se všechno od tabulek po sledovací aplikace. Pokud někdo mohl pomoci sledovat Dereka, aniž bychom byli odhaleni, byla to Irene. Potřebuji tvou pomoc, řekla jsem, když zvedla telefon. Je to o Rebece. Irene se neptala. Budu tam za hodinu. Ten den odpoledne jsem vyzvedla Sofii ze školy, poprvé po 3 měsících, co to Derek dovolil. Zavolala jsem mu to ráno a trvala na tom, že je na čase, aby viděla svou babičku. Řekla jsem pevně. Už to trvá příliš dlouho. Možná mu konečně došlo, co dělá. Nebo si možná myslel, že kdyby řekl znovu ne, vzbudilo by to podezření. Každopádně souhlasil. Sofie byla v autě tichá, svírala svůj batoh. Vzala jsem ji do Tonyho pici na Market Street a objednala její oblíbenou pizzu s pepperoni a extra sýrem. Kousky posouvala po talíři, sotva jedla. Zlato, řekla jsem jemně. Je všechno v pořádku doma. Přikývla, ale nepodívala se mi do očí. Víš, že mi můžeš říct cokoliv, že? Jsem tu vždy pro tebe. Sofie zaváhala. Pak se její hlas zmenšil. Tatínek má kamarádku, paní. Někdy k nám chodí na návštěvu. Zastavil se mi dech. Jak vypadá? Má blond vlasy. Opravdu hezká. Je na mě hodná. Její jméno začíná na A, myslím. Jako Amy nebo Anna. Amber.
Chodí sem často. Sofie pokrčila rameny. Někdy tatínek říká, že mu pomáhá s prací, ale hodně se smějí a někdy zůstává dlouho. Donutila jsem se usmát, ačkoliv mi hrudník svíral. To je fajn, zlato. Jsem ráda, že má tatínek přátele, kteří mu pomáhají. Po obědě jsem Sofii odvezla zpět k Derekovu domu. Otevřel dveře, krátce se na mě podíval, vzal Sofii za ruku a bez jediného slova zavřel dveře. Okamžitě jsem poslala Ireně zprávu. Je doma. Jsi na místě? Odpověď přišla během několika sekund. Kavárna naproti. Vidím jeho přední dveře. Další 2 hodiny Irene čekala. Já jsem seděla ve svém autě 3 bloky daleko, ruce svírající volant, telefon na sedadle spolujezdce, srdce bušící. V 4 hodiny 47 minut odpoledne Irene poslala fotku. Derek šel po ulici, sám, ruce v kapsách. Sleduju ho teď, napsala. O 10 minut později se vydal směrem k Columbus Boulevard, šel rychle. Pak vešel do Brew Coffee House. Další zpráva. Potkává se s někým. Blondýnka, ve věku kolem 35 let. Sedí spolu. Můj žaludek se sevřel. Přišla další fotka. Derek a žena u malého stolku v rohu, naklonění k sobě, prsty zaklesnuté přes stůl. Pak další fotka venku před kavárnou pod lampou. Derek a žena, objímají se, líbají se. Zíral jsem na obrázek, ruce mi třásly. Irene mi poslala poslední zprávu. Mám její SPZ. Amber Danielsová, 35 let, pracuje v salonu Divine Cuts na Market Street, řídí modrý Honda Civic. Seděla jsem jako skamenělá, zírajíc na fotografie. Derek netruchlil. Nebyl v úzkosti. Pokračoval dál. Měl někoho jiného. A pokud Derek pokračoval, pokud měl Amber ve svém životě, veřejně, pohodlně, kde se do toho všeho vešla Rebecca. Byla moje dcera ještě součástí jeho plánu, nebo se stala jen další osobou, kterou plánoval opustit, jako plánoval opustit Sofii. Ireniny fotografie přišly ve 5 hodin 47 minut odpoledne. Byly 3. Seděla jsem u kuchyňského stolu, když mi telefon zavibroval. Ruce mi stále třásly po všem, co se odpoledne stalo, sledovala jsem Dereka očima Sofie, nevinně se tvářila, jako by bylo všechno normální, zatímco se můj svět hroutil pod mýma nohama. Zvedla jsem telefon a otevřela zprávu. První fotka se pomalu načítala, pixel po pixelu. Ukazovala Dereka a blondýnku, jak sedí naproti sobě u malého stolu uvnitř Brew Coffee House. Ale neseděli jen tak. Jejich ruce byly propletené uprostřed stolu. Jak se Derek nakláněl dopředu, jak se na něj dívala, tohle nebylo tělo pracovníků. Nebylo to ani lehké přátelské intimity. To bylo něco úplně jiného. Můj žaludek se obrátil. Druhá fotka se načítala. Tentokrát byla pořízena venku před kavárnou. Derek a žena stáli pod lampou, teplý lesk osvětlující jejich tváře. Měla ruce kolem jeho krku. On měl ruce na jejím pase. A líbali se. Nešlo o rychlý polibek, ale o ten druh polibku, který si lidé vymění, když si myslí, že je nikdo nevidí. Když jim je jedno, kdo na ně kouká. Cítila jsem, že se mi nedostává dechu. Třetí fotografie ukazovala ženu, jak jde k autu, tmavě modrému sedanu zaparkovanému u chodníku. Její blond vlasy zachytily světlo a i na rozmazané fotografii jsem viděla, že je mladší než já. Tak ve středních 30, možná. Byla hezká tím bezstarostným způsobem, jakým některé ženy umějí být. Můj telefon znovu zabuzil. Další zpráva od Irene. Jmenuje se Amber Daniels. Zjistila jsem si její SPZ, zatímco byla uvnitř. Pracuje v salonu na Market Street, myslím, že se to jmenuje Divine Cuts. Ve středních 30.
Vypadá to, že s Derekem jsou už nějakou dobu, podle toho, jak jsou spolu uvolnění. Zírala jsem na jméno Amber Daniels. Něco se říkala Sophie. Takže to byla Derekova kamarádka z práce. Žena, která přinesla Sophie sušenky. Žena, která chodila do jeho domu, zatímco jsem mu každý měsíc předávala $900, věříc, že se snaží vychovávat svou vnučku sám. Nesnažil se. Budoval si nový život. Další zpráva od Irene. Právě odešli spolu směrem k Columbus Boulevard. Tam jsou všechny motely. Nechci je tam sledovat, Dorothy. Příliš riskantní. Ale mám všechno, co potřebujeme. Fotografie, její jméno, její SPZ. Okamžitě jsem odpověděla. Děkuji. Udělala jste víc než dost. Prosím, buďte opatrná. Irene odpověděla, jdu teď domů. Zavolej mi, pokud budeš potřebovat něco. Opravdu to myslím vážně, odložila jsem telefon a znovu se podívala na fotografie, moje hruď byla naplněná hněvem. Derek nebyl v smutku po Rebece. Nebyl tím zničeným vdovcem, kterého jsem poslední 4 roky považovala za takového. Zatímco Henry seděl ve tmě a mluvil s pytlem popela, zatímco jsem šila, dokud mi prsty nekrvácely, abych podpořila jeho smutek. Derek se posouval dál. Viděl se s někým, budoval vztah, líbal ji pod lampami, jako by mu na ničem nezáleželo. A celou dobu bral moje peníze. Ale bylo tu něco jiného, co mě trápilo. Něco, co nepasovalo. Pokud se Derek pohnul dál, pokud byl zapletený s Amber Daniels, věděla Rebecca o tom. Žena na bezpečnostních záběrech byla Rebecca. Teď jsem si byla jistá. Jizva, způsob, jakým se pohybovala, jak vklouzla do Derekovy budovy, jako by tam patřila. Rebecca byla naživu a Derek to věděl. Tak co byla Amber Daniels pro něj? Kryt, rozptýlení, nebo si Derek hrál s oběma? Přemýšlela jsem o Rebece, která se skrývala někde 4 roky, zatímco její otec umíral, věříc, že je pryč. Přemýšlela jsem o tom hromadě lží. Přemýšlela jsem o tom, jak se Derek díval na Amber na těch fotografiích. O něžnosti, o známosti. Pokud Derek začal nový život s Amber, věděla Rebecca vůbec. Nebo byla má dcera jen další osobou. Další figurka, kterou podvedl v jakékoliv zvrácené hře, kterou hrál. Otázka se mi v mysli točila, ostřejší a bolestivější s každým obratem. Vzala jsem telefon a zavolala Richardovi. Musíme zjistit víc o Amber Daniels, řekla jsem, když zvedl telefon. A musíme přijít na to, co Derek opravdu plánuje, protože si nemyslím, že by Rebecca znala celou pravdu. Středa odpoledne. Richard sledoval Amberino auto, zatímco byla uvnitř salonu. GPS sledovač zašeptal do svého telefonu. Teď čekáme. Poté, co jsme viděli fotografie Dereka a Amber, Richard a já jsme věděli, že ji musíme sledovat. Ale sledovat někoho v reálném čase bylo riskantní. Jediný chybný krok a byli bychom odhaleni. Tak Richard přišel s lepším plánem. Malý GPS sledovač, velikosti zápalkové krabičky, magneticky připevněný pod zadním nárazníkem Amberina auta, zatímco byla zaneprázdněná stříháním vlasů v Divine Cuts. Není to zrovna legální, varoval mě Richard to ráno. Ale ani není legální předstírat vlastní smrt a podvádět rodinu. Neodporovala jsem. Do 8 hodin večer jsem seděla v Richardově kamionu zaparkovaném 2 ulice od Amberina bytového domu, pozorujíc blikající tečku na jeho tabletu. Tečka Amberina auta stála na místě už hodiny. Pak v 8:14 začala jezdit. Je na cestě, řekl Richard tiše a nastartoval motor. Uvidíme, kam jde, sledovali jsme signál GPS městskými ulicemi, držíc se alespoň 4 nebo 5 bloků za ní. Amberino auto jelo na východ, pak na jih, a pak přešlo na most Ben Franklin.
Opouští Filadelfii, řekla jsem, svírajíc opěrku ruky. Vypadá to, že míří do Camdenu. Camden v New Jersey. Jen přes Delaware, ale úplně jiný svět než naše čtvrť. Byla to průmyslová oblast. Sklady, opuštěné továrny, prázdné pozemky. Nezrovna místo, kam byste šli v noci, pokud byste neměli důvod. GPS nás vedlo hlouběji do průmyslové čtvrti Camdenu. Ulice byly zde řídké a mnohé budovy vypadaly, jako by nebyly používány léta. Rozbité okna, rezavé ploty, prasklý chodník. Richard jel pomalu, světla stlumená, následujíc blikající tečku na obrazovce. Konečně Amberino auto zastavilo. Cooper Street, zamumlal Richard a podíval se na mapu. Skladová čtvrť. Odbočili jsme na Cooper Street a okamžitě jsme uviděli Amberin sedan zaparkovaný před velkým jednopodlažním skladem. Budova byla stará, cihlové zdi zasažené časem. Několik úzkých oken blízko střechy, těžké kovové dveře na boku. Kolem nebyla žádná jiná auta, žádná světla kromě slabého lesku pronikajícího trhlinami ve dveřích. Richard zaparkoval půl bloku daleko, schoval svůj kamion za řetězovým plotem, kde jsme měli jasný výhled, ale nebyli jsme snadno vidět. Zůstaň nízko, zašeptal. Přikývla jsem, srdce mi bušilo v hrudi. Amber vystoupila ze svého auta, nesoucí 2 plastové tašky s jídlem, podle vzhledu. Rychle šla k dveřím skladu, jednou se ohlédla přes rameno a pak zaklepala 2krát. Dveře se otevřely zevnitř jen natolik, aby mohla projít, a pak se znovu zavřely. Někdo tam bydlí, řekl Richard. Vzal z zadního sedadla dalekohled a podal mi ho. Počkej, uvidíme, kdo vyjde ven, seděli jsme v tichosti. 10 minut se zdálo jako 10 hodin. Ruce mi tak třásly, že jsem sotva udržel dalekohled v klidu. Pak se znovu otevřely dveře. Amber vyšla ven jako první, stále držící prázdné tašky. A za ní, rámovaná slabým světlem uvnitř, stála žena. Zvedl jsem dalekohled s třesoucíma se rukama a zaostřil na její obličej. Byla štíhlejší, než si pamatuji. Její vlasy byly delší, tmavší, stažené v volném culíku. Měla na sobě džíny a oversized mikinu, rukávy vyhrnuté nad lokty. A na jejím levém předloktí, osvíceném světlem zvnitřku skladu, byla jizva. Dlouhá 4 palce, bledá a zubatá od zápěstí směrem k lokti. Jizva Rebeci. Zastavil se mi dech. Byla to ona. Opravu byla ona. Rebeka stála ve dveřích a mluvila s Amber tichými tóny, které jsem z této vzdálenosti neslyšel. Vypadala unaveně, vyčerpaně, ale živě. Nespochybnitelně, nemožně živě. Snížil jsem dalekohled, zrak mi rozmazávaly slzy. Och můj Bože, zašeptal jsem. Rebeka, moje dcera, ona žije. Richard se ke mně naklonil a stiskl mi rameno, jeho čelist byla napjatá. Doroteo, je mi to tak líto. Vím, že je to ona žije, opakoval jsem, hlas se mi třásl. Teď přišly slzy, horké a tiché, stékajícími po tvářích. 4 roky. 4 roky smutku, viny, touhy, abych ji mohl zachránit. 4 roky sledování, jak Henry pomalu mizí, věříc, že naše dcera je navždy pryč. A ona byla tady, živá, schovaná ve skladu v Camdenu. Rebeka něco řekla Amber, pak se vrátila dovnitř. Amber se vrátila k autu, nastoupila a odjela. Dveře skladu se zavřely a ulice opět stemněla a utichla. Seděl jsem tam třesoucí se, zírající na budovu, kde se skrývala moje dcera, moje živá a dýchající dcera. Richardův hlas byl jemný. Co chceš dělat? Utřel jsem si oči, snažící se uklidnit dech. Musíme vědět proč. Proč si fingovala smrt? Proč nechala Henryho umřít s vírou, že je pryč? Proč se schovává tady? Richard přikývl.
Zítra večer se vrátíme s nahrávacím zařízením. Zjistíme, co se opravdu děje. Podíval jsem se na sklad ještě jednou, mé srdce se lámalo a zároveň se zacelovalo. Rebecca byla naživu. Ale otázka, která mě teď pronásledovala, byla ještě bolestivější než předtím. Proč? Pokud si tu se mnou, napiš 13, abych věděl, že tuto cestu kráčíš vedle mě. A pokud bys byl na mém místě, po zjištění, že tvé dítě žilo 4 roky, skrývající se za lží, konfrontoval bys je okamžitě. Nebo bys zůstal tiše a pozoroval déle, abys odhalil plnou pravdu. Předtím, než budeme pokračovat, prosím, vezmi na vědomí, že následující část tohoto příběhu obsahuje dramatizované prvky přidané pro vyprávění a vzdělávací účely. Pokud to není něco, co bys chtěl pokračovat, můžeš zde video zastavit. Ještě jsme ji nemohli konfrontovat, ne bez znalosti toho, co Dererick a Rebecca opravdu plánovali. Zítra, řekl Richard tiše, když jsme odjížděli od skladu té noci. Zítra se vrátíme s lepší technikou. Každý instinkt ve mně křičel, abych se vrátil a bouchal na ty kovové dveře, dokud je Rebecca neotevře a nevysvětlí se. Ale Richard měl pravdu. Konfrontace teď by jen vedla k lžím. Pokud jsme chtěli pravdu, plnou pravdu, museli jsme poslouchat, než zakročíme. Ve čtvrtek večer si pro mě Richard přijel těsně před 11. Na zadním sedadle ležel malý černý kufřík. Nahrávací zařízení, řekl. Kamarád z FB mi dlužil laskavost. Bezdrátové, jasný zvuk. Můžeme poslouchat živě. Podal mi 2 malé sluchátka. Před půlnocí jsme byli znovu zaparkovaní na Cooper Street, schovaní za stejným řetězovým plotem. Sklad vypadal v temnotě ještě osaměleji, jediné mdlé světlo svítilo uvnitř jako varování. Richard se pohyboval rychle a tiše. Na straně budovy, asi 6 stop vysoko, bylo prasklé okno. Opatrně vylezl, položil zařízení na vnitřní parapet, nasměroval ho doprostřed místnosti a pak se vrátil dolů. Teď čekáme, zašeptal, podávající mi jedno sluchátko. Ticho bylo nesnesitelné. Půlnoc minula. Poté 1 hodina, v 10 hodin a 7 minut přeletěla světla po ulici. Derekovo auto zaparkoval před skladem, rozhlédl se a jednou zaklepal. Dveře se okamžitě otevřely. Rebecca na něj čekala. Zastavil se mi dech, když zvuk zaplavil mé ucho. Krok, zavření dveří, pak Dererickův hlas, ostře rozčilený. Přijít k domu minulý týden, to byla první a poslední návštěva. Rozumíš? Rebečin hlas následoval obranářsky. Potřebovala jsem Sofin rodný list pro nové doklady. Nemohla si to získat, aniž bys vzbudila otázky. Není mi to jedno, Derek se rozčílil. Soused tě viděl. Budova má teď kamery. Kdybys byla chycena, byla jsem opatrná. Bylo 2 hodiny ráno. Měla jsem šálu. Nedost opatrná. Nikdy se tam znovu nevracej. Chvíli bylo ticho. Pak Dererickův tón schladl. Ještě 1 měsíc. To je vše. Tvoje matka právě zaplatila 50. 45 000 celkem. Pak zmizíme. A Sophie, ptá se Rebecca tiše. Zůstane s Dorothy. Je to čistší. Žádné problémy s péčí. Žádná stopa. Kousl jsem se do kloubu prstu, abych se ovládl. Plánovali nechat mou vnučku navždy. Po dlouhé odmlce Dererick promluvil znovu, jeho hlas byl téměř ledově klidný. Tvůj otec? Nemyslel jsem si, že by šel tak rychle. Rebecca neodpověděla, ale upřímně, pokračoval Derek, vyšlo to. Po jeho smrti tvoje matka platila rychleji. Peníze z viny. Obvinovala se, to ji udělalo štědřejší. Zabořil jsem se do sebe. Henry, můj manžel, o něm mluvit jako o páce v transakci, Rebecca nic neřekla.
Richard mi stiskl ruku, zatímco celé mé tělo začalo třást. 50 plateb, pokračoval Derek. 45 000 rozděleno 3 plus to, co jsme přesunuli do zahraničí. Nová jména přijdou první. Evropa poté. A Amber? Zeptala se Rebecca. Tam se s námi setká. Byla trpělivá. Amber. Takže to nebyla zrada, ale strategie. Židle zaskřípěla. Musím jít, řekl Derek. Nechoď k tomu domu znovu. Jsme příliš blízko, abychom to pokazili. Vím, zašeptala Rebecca. Dveře se zavřely. Derekovo auto odjelo. Seděla jsem jako zasažená bleskem, slzy mi stékaly po tvářích, sluchátka stále přitisknutá k uchu, dlouho poté, co zvuk utichl. Richardův hlas byl tichý. Dorothy, nepotřebovala jsem, aby dokončil. Rebecca nebyla obětí. Byla součástí toho všeho. Pátek ráno. Richard zavolal, věděla jsem, že to bylo nelegální. To se v soudě neudrží, řekl tiše. Ale ukáže nám to, kam se máme podívat. Seděla jsem naproti němu u stolu v kuchyni. Potom, co jsme slyšeli v nahrávce, Dererickova bezohlednost, Rebečina mlčenlivost, nemohla jsem spát. Richard zavěsil. Zavolala jsem klukovi, se kterým jsem pracovala v Baltimoru. Je dobrý s počítači. Získá Derekovi bankovní záznamy. To je nelegální, řekla jsem. Je, ale můžeme to použít, abychom nasměrovali FBI správným směrem. Jakmile budeme vědět, s čím se potýkáme, přivedeme úřady. Přikývla jsem. Co je ještě jeden překročený práh? O hodinu později Richardův telefon zavibroval. Otevřel svůj notebook a čísla zaplnila obrazovku. Derekův hlavní účet, zamumlal Richard. $900 prvního dne každého měsíce. To si ty. Zkroutila jsem se. Ale podívej se na tohle. Druhý účet, $1200 měsíčně od Eastern Logistics Incorporated. Trvá to už 4 roky. Co je Eastern Logistics? Fiktivní firma. Zrušena před 6 měsíci. Můj tip je, že Rebečina životní pojistka byla propašována přes falešnou společnost, aby se vyhnula podezření. Pravděpodobně 50 000 pojistka vyplácená v splátkách. Zvedl se mi žaludek. Vybral si na její životní pojistce. Pojďme na to počítat. Tvé 900 za 49 měsíců, 45 000 za pojistku, 1200 za stejné období, dalších 60 000, celkem přes 100 000. 100 000 postavených na lžích, na mé bolesti, na Henryho smrti. Richard kliknul na další obrazovku. 4. listopadu, před 4 dny, Derek poslal 65 000 na offshore účet na Grand Cayman. Grand Cayman. Účty jsou spoluvlastněné. Jeho hlas stuhl. Derek Callahan a Amber Danielsová. Přiblížila jsem se. Amber, ne Rebecca. Ne, Rebecca. Žádná Rebecca Hayes. Žádná Rebecca Callahan. Nic. Pokud Derek a Amber otevřeli ten účet spolu, řekla jsem pomalu. Pak Rebecca není součástí toho všeho. Richard dokončil. Odpřela jsem se. Derek a Amber, aféra, offshore účet. Mé peníze šly na účet, na kterém ani nebylo Rebečino jméno. Ona neví. Zašeptala jsem. Rebecca neví, že Derek plánuje odejít s Amber. Richard už psal. Pak otočil notebook ke mně. Rezervace letů byla provedena před 2 dny. 2 lístky. American Airlines. V pondělí 11. listopadu v 11:15 ráno z mezinárodního letiště v Filadelfii. Cíl Grand Cayman, jednosměrný. Cestující číslo 1 Derek Callahan. Cestující číslo 2
Amber Danielsová. Ne, Rebecca. Ne, Sophie. Derek nebere Rebeču s sebou. Richard řekl, že bere Amber. Plánoval to celé, Rebeču vynechal. Přitiskla jsem si ruce na obličej. Derek přesvědčil Rebeču, aby fingovala svou smrt, aby se skrývala 4 roky, aby nechala svého otce zemřít v domnění, že je pryč. Slíbil jí nový život a teď ji chce nechat za sebou s ničím. Ona neví, řekla jsem znovu. Rebecca nemá ponětí. Richard mi stiskl ruku. Co chceš dělat? Podívala jsem se na ta 2 jména na obrazovce, Derek a Amber, kteří mají odletět za 3 dny. Myslela jsem na Rebeču v tom skladu, věřící, že ji Derek miluje, že mají plán, že obětovala všechno pro budoucnost, která ji nikdy nezahrnovala. Stále jsem byla rozhněvaná na svou dceru. Nechala Henryho zemřít. Vzala mi peníze. Lhala všem. Ale také byla klamána, využívána, opuštěna a ona byla stále mou dcerou. Konfrontujeme je, řekla jsem. Oba. Předtím, než Derek odejde, Rebecca musí znát pravdu a Derek se musí za všechno zodpovídat. V pátek odpoledne Richard znovu zavolal svému hackerovi. Potřebuji všechny e-maily Amber Danielsové. Pokud to plánují spolu, komunikují, vysvětlil Richard. Potřebujeme důkaz, abychom ukázali Rebece. Hacker souhlasil. Potrvá to přes noc. Nespala jsem. Neustále jsem viděla tu obrazovku, Derek a Amber. Jednosměrné lístky. Pondělí 11:15 ráno. 2 dny do odletu. V sobotu ráno. Richardův telefon zavibroval. Objevil se zašifrovaný soubor. Archiv e-mailů Amber. Posledních 6 měsíců. Hledali jsme Derekovo jméno. Richard přestal rolovat. Tady, 10. listopadu. Řetězec e-mailů mezi Derekem a Amber. Od Amber Danielsové k Derekovi Callahanovi. Datum 10. listopadu, 18 hodin 47 minut. Ještě 2 týdny, zlato. Potom vezmeme všechno a zmizíme. Rebecca ani nebude vědět, co se stalo. Od Derek Callahan k Amber Danielsové. Datum 10. listopadu, 19 hodin 3 minuty. Už nemohu čekat. Byla užitečná, ale začíná to být příliš riskantní. Jakmile budeme na Grand Cayman, přerušíme veškerý kontakt. Nikdy nás nenajde. Od Amber Danielsové k Derekovi Callahanovi. Datum 10. listopadu, 19 hodin 15 minut. Co s dítětem? Od Derek Callahan k Amber Danielsové. Datum 10. listopadu, 19 hodin 22 minut. Není náš problém. Nech matku, ať se o to postará. Dorothy platila 4 roky. Může dál platit. Seděla jsem zpět, ruce mi třásly. Opuštějí Sophie, zašeptala jsem. Opuštějí Rebeču. Byla užitečná. Dererick to o mé dceři napsal, o ženě, kterou si vzal, přesvědčil ji, aby fingovala svou smrt, aby se skrývala 4 roky. Nazýval ji užitečnou jako nástroj. Rebecca si myslela, že má s Derekem plán, řekl Richard tiše. Neměla ponětí. Rebecca byla v tom skladu a čekala, věřící, že za 2 týdny budou konečně volní. Nevěděla, že Derek odchází v pondělí. Nevěděla o offshore účtu s Amberiným jménem. Nevěděla o lístcích. Jakmile Derek odejde, zůstane jí nic. Ano, byla jsem na Rebeču rozhněvaná. Nechala Henryho zemřít. Vzala mi peníze. Zradila všechny. Ale také byla zrazena. Derek ji manipuloval, využíval. A nyní ji opouští, jako opouští Sophie. Máme 2 dny. Řekla jsem, musíme je zastavit. Jak, zeptal se Richard.
Pokud se objevíme na letišti, utečou. Zítra v noci půjdeme do skladu. Konfrontujeme Dereka a Rebeču spolu. Ukážeme Rebece tyto e-maily. Přesvědčíme ji, aby viděla, co Derek opravdu plánuje. Myslíš, že nám uvěří? Musí. Držela jsem ten výtisk. Ejer ona dererickин onu geride brakténé gesterirsek, belky ona dnr. Belky by zebunu durdurmam zda i jadm eder. Ve ejer etmese, o zaman FBI aras. Hersei teslim ederis. Keitlar, banka Keitlar, postalar. Brakn onlar halecin. Richard Basen salat. Jar ngece. Amadortí. Teredede jít eti. Ence Sofí ile konus malsen. Sofí, neden. Inký bujanéles giderse, Derek Karsa, FBI devreje girerse, Sofí ortada kalakak. Doruju senden dujma i hak ediyor, jabanslardan dale. Haklit. Sofí sekis jasndejt. Bejík babasn kejbet misti. Anesini kejbettini sanmst vesimdi kendisine se ilenen hibirsein doru olmadn mek izerejdi. Tamam, dedim se sisce. Bugín Sofí ile konusakam. Cumartesi aksam, Sofí ypsilony evimegetirdim. Rebeka ile jí zlesmeden ence, torunumun birsej geri pger medíni bilmem gereki jordu. Dererick sífe dujmadan kabal eti. Tabíky, dortí, geceji džermeji ok isterdy. Sofí arabada se sizdi, srt antasn sk tutu jordu, pencereden de saré baki jordu. Normal de okul hakknda sohbet ederdy. Bu aksam, neredejzehi konusmat. Evde, pejnirlitostve domates orbas japtém. Javas jedi, sandví evirdy, jemekten ok iterek. Aksam jemainden sonra, onu Rebeka nn eski odasna kardum. Sofí pijamalarn gierken konusmat. Geriden tiimde, jatan izerinde eskibir pelus AY tutu jordu. Rebeka nn ocukluk pelus AYS. Sofí onuska kucaklat, geziaslar janaklandan siltí. Janda oturdum, omzuna kolumu sardum. Sofí, KNM, oksesisin. Seni rahač eden birsejvar M. Basen salat, gezlerini silerek. Bana hersei anlatabilirsin. Ne olursa olsun, benimlegí vendesin. Dudaklarti tredy, sonrase sikájí k birtonda. Seni izmek istemiorum, bejí káne. Beni asla izemesin. Gezlerin jukar kaldrede, gezleri kezarms. Babam dediky, ejer sanaseilersem, seni alatr. Zaten ok aladn. Setemdan bir souklízgar geti. Neseiledi. Teredede jít eti, a y skatutu. Sonra kelimeler de kiltí. Gín hafta bir gece, sate, pencereminsnda bir siler dujdum. Bir kadn geredeim. Gizleni jormus gibi bir atktaky jordu. Amaceaem parmeila dokun maja uzandnda, kolunu geredeim. Sofí sol kolunu dokundu, gerin mejen bir izgí izlejerek. Tamburada bir jara svart. Uzun bir jara, tpk aneminka za sonras jaras gibi. Nefesim kesildy. Sonra neoldu. Babamn odasna kostum. Sanrm anemi geredeim dedim, ama o oksesi zlesti. Sonra bana hajal etými seiledi. Anemin jokluvunun ezlemíle bejnim, gerek olmajan sileri germemi saliordu dedi. Sofínin se siti tredy. Giden birisini seven insanlarn bazen onlar geredei jení hajal etiklerini, bunun normal ama gerek olmadn seiledi. Derek kendikázeten kandrms, sekis jasndaki birine halísinasion geredei jení inandrmst. Vedediky, sana seilememeliím ínký anem ízejínden zaten okýský nesejín ve ejer seilersem, daha fazla alatr. Kalbiny incitecektim dedi. Birgezias janaklandan siltí.
Kalbini incitmek istemedim, beyikáne. Bana oknazik oldun. Sofii psyloni kolarma ektim, skasardm, kájík bedeninin hákár klarila titredýni hisettim. Och, Sofii, die efseldadm, geziaslarm sana de kiltý. Sen okcesursun, inanomas derecedecesursun ve hibirsei janeles japmadn. Hibirsei. Bana sarlede, daha fazla ala jarak, tým korku ve karská lkd saré de kiltý. Onu hákár klar sakin lesene kadar kucakladm. Sonra geri ekilip gezlerinin iine bakmak istedim. Sofii, sana birsei se ilemem lazm. Geredejí jen kadn, ojara izi olan, senin anen. Gezleri bejí jídejí. En canele tatlm. Uzaklardeit ama hajata. Veseni okjaknda tekrar germeni salajacam. Sofii bakt, inanž zelká ve umut jízí nedoldu. Gerekten mi. En hajata Evet, bebeim, hajata. Sofii kolarn boinuma sart, asla brakmajakak mzgiby. Skasaldm, kalbim aypsilonen anda krlior ve onarliordu. Torunum, masum, gízel torunum, byrokjalan ortasnda kalms. Dererick onu kulanms, manipile etmis, gezlerini sorgulamasna neden olmustu. Jar engece, onabunun hesabn sorma sanseme olakakt. Bejíkáne. Sofie sesi omzumdan jumusak birsekil de geldi. Evet, tatlm. Anemine zaman gere bilirim. Gezlerimi kapatm, onu daha dajaken lastrdum. Jaknda, Sofii. Ok jaknda. Ama ence, bejíkánenin japmas gereken okzor birsei var. Cumartesi gecesi, sate on. Richard ilekem dená dorujola KTK. Zaman geldi. Sofii, komsuda benim evim de gívendedy. Bununla ízlesmesine gerek joktu. Depo enimizde íkseli jordu, bir pencere atlandan sanhafiv bir essocáskemelte gerini jordu. Richard, bir sokak de park eti. Hazer MSN. Beasm saladm. Hibu kadar hazer olmamstm. Kapia doru íridíká. Kalbim arpiordu ama elerim sakindi. Artéká titreme joktu. Artéká gezias joktu. Kapia vurduk. Přehlasované salam vurma. Eriden a jak seslery. Kap alt. Rebeka orada, kam planteríle iden latm zbyr sekil de duru jordu. Dahazajv gerini jordu, salar uzams, gerie toplanms. Ízerinde bejí kebir tisert ve kot pantolon vart. Gezleri benimle bulustu. Dona kalt. En, sesi zarzor bir efseldama. Nasobildin ben beklemedim. Adm atm, Richard arkamda. Rebeka geri giti, a za ak kapal. Deposouk ve karanlkt, sadece devril misbir sandali de lanterin sila. Birkáe sede bir viku tulumu, plastik torbalar inde kia fetleriecek. Kázetem dert ildr burada jasjordu. En, akleja bilirim. Rebeka enen sesi titri jordu. Baban giti, Rebeka. Kelimeler souk bir sekil de káté. Rebeka enen ízejí ekti. Byli jorum. Okýskýným. Gerekten mi. Jak lasteme. Gerekten byli jor musun. Evet, derek bana séi ledi. O, senin urneni rafta brakten alt a y sonra vefat eti. Sesim efke jeramen sabit. Alt a y, Rebeka. Ali jordu. Ískýným, en. Asla istemedim. Hergece o urnenin janda oturu jordu. Hergece o koltukta oturu psana gínini anlati jordu, seni korujamat in ezeir dili jordu. Bazen sabahaen ikisinde uinedm ve karanlkta seni vseldarken orada bulurdum. Rebeka hákárarak ízejíní kapat. Ínelejí insanlarn alentlar. As eneim eset. Bylim selveteknik terimler.
Limbic systém, dopamin, oxytocin, hippocampus. Rakamlar, zorun lukural. Alt ile, LAY, KRKBS bin dolar. Tutarl K. Balanma. Dízen lejíci eklemeler. Taml K. Ton koruma. Ben istemedim ki o, odun kirive nehirta slarila doluidu. Rebeka enen eleri dei stejí. Jízejíndeki kan ekildi. Ne. Birsémine odun kirive nehirta slar. Hergece baban konustuu sei bujdu. O, senin legerie kalantek sein bu olduna inaniordu. Heir. Rebeka basen salat, geri doru giderken duvara arpete. Derek, jalan sei ledi. Bana jalan sei ledi. Babana, Sofie vesen buna izin verdin. Uren hakknda birsei bilmi jordum. Rebeka enen sesi ikseldi. Jemin ederim. Ama geri kalan hakknda bili jordun. Elinini taklit etini bili jordun. Bizim jastu takam zbili jordun. Baban iklakan bili jordun. Vejne debunu japténe. En, lít fen. Onun inne japténe bili jormusun. Seni kejbetmek onu mahvetti. Jiemedi, ujujamat. Saatlerce senin jatak odaskapexn eninde durur, sadece bakar, de sarekman umart. Rebeka duvardan asadoru kajarak jere oturdu, dizlerine kolarn sararak, hákárarak titriordu. Onun mesini istemedim. Bouzenda de jím lendi. Babam seviorum. Kinizi de seviorum. Sadece umucuzdum vederektek jolun bu oldunu seiledi. Nedejí sindín. Onun eninde emeldim. Unutakams, devam edeceimizi, baban i ypsilony olakan mdejí sindín. Sadece ksabir síre olakan dejí sindím. Derek, paraj alnca geri deneceimizi vedurumu a klejabileceimizi seiledi. Ilgdokus IZ dolar, eli AY bojunca. KRKBS bin dolar. Beni izledin, dereke edeme japarken sen bude poda saklani jordun. Senin edeme japténe bilmi jordum. Rebeka enen sesi KRLD. Derek bana bunun sigorta paras oldunu, sadece Sofínin bakmna i jardemce oldumu seiledi. Oparaj, parmaklarmkana jana kadarkia fetleri onararak kazandum, die sesisce seiledim. Inký torunuma i jardm etými dejí sindím, inký seni Elíza nedi jordum. Ískýným, Rebeka enen sesi paralant. Okýskýným, en. Kázetemen jerde hákárarak oturdúnu geredejím vejím debirsein KRLDN hisettim. Beni i hanet eti. Henry Y, Sophie Y i hanet eti. Bizi eri olduna i nandrede. Ama ohala benim KZMD. Babans izejín týden elmedy, Rebeka, sesisce seiledim. O, senin i hanetin izejínden KRK bir kalple LT. Rebeka jukar bakt, izejí geziaslarila dolmus, gezlerike zárms vesismisti. Gerej ona gestermek sadece beáslangt inký Rebeka henís NKTKSM bilmi jordu. Derek ve embr hakknda, offshore sab hakknda, pazartesi sabach uzbiletleri hakknda hibir sej bilmi jordu. O, derek ilebir gelecek hajal ederken burada saklani jorken, derek onun arkasnda kalmak in plen japiordu. Rebeka duvara jaslanarak HKRD. Ama ben bitme mistim. O zaman bunu bana akla, dedim. Anlamam sala. Rebeka izejíní sildi. Borcum vart, en. Tehlikeli insanlar. Ejer kejbol masam, sana gelecektir. Baba. Sofie. Derek, elímíní taklit etmenintek jolunun seni korumak oldunu seiledi. Jani, kalplerimizi krmaj setin. Gajci oldunu dejí sindím. Derek, onlara edeme japnca geri deneceimizi, durumu a klejacam seiledi. Doruja pakas. Doruja pakas.
Babans lt. Rebeka. O, elerini ízíne gémerek alat. Richard nekt, tabletiny tutu jordu. Onu aldum ve Rebeka nn de emeldim. Germen gereken bir seivar. Ekran ona doru evirdim. Bir fotograf. Derek vesasn bir kadn, bir soka klambas en altenda epicior. Rebeka bakt. Okim. Amber Daniels, Derek in Sevgilisi. Heir, Derek yapmast. Bir sonraki gerintiye keydrdum. Amber Daniels dan bir e-posta. Ki hafta daha, bebeim. Sonra hersei alerhe ve kejbolurus. Rebeka byle neoldunu anlama jacak. Rebeka nni zrí soldu. Tableti alt, Derek kelahendan gelen já nt kejdrt. Ofajdal oldu, ama okryskli hale gelior. Grant kejmaná vard emzda, tým iletisimi kesiorus. Bunu plan liordu. Rebeka enen sesi neredejze dujulmast. Birkes daha kejdrdm. Ús rezervacionar. Pazartesi, on bir kasm, sate on bir on beste. Philadelphia dan Grand Kejmanátek jén. Jolcu 1, Derek Kelahen. Jolcu 2, Amber Daniels. Rebeka bakt. Jíncéjí bilet jok. Heir, Rebeka, heir Sophie. Ama Derek birlikte gidecej mezi séi lidi. Eli aypsilonen sonunda, son edemeden sonra, jalan séi lidi. Birkes daha kejdrdm. Banka hesab detailar. Grand Cayman hesab ortak sahipler Derek Kelahen, Amber Daniels. Bakienis altms bs bin $. Rebeka enen eleriti triordu. Benim admiok. Heir, japmat. Gerek jime oturdu. Derek onukulant, elimini taklit et mesini salat, hersei feda etirdi. Hayat sigortasn toplat, param alt, tým bunlar japarken bir iliski jasjordu ve Amber ile kamaj plan liordu, Rebeka y hibir sej brakmadan. Rebeka birkes daha kejdrt. Fotograf, e-postalar, biletler, hesab. Pazartesi sabah gidiorlar, dedim. Tým paraj alp, sigortan, dedim krkbs bin $, alp kejbolujorlar. Ve Sofii, Rebeka jukar bakt, geziaslar akiordu. Onlar, Sofii y benimle brakiorlar inki dortí dert ildr edeme japiordu. O edeme je devam edebilir. Aha, tanerm. Rebeka elini azna bastrt. Nejaptém. Aildi, daha kárarak alat. Bu sadece bir sululuk deildi. Bu ikmede. Nant hersej eke místejí. Ile mezi hibir se jin mahvet tím, die efseldat. Bir jalan in. Babam lt. Sen ác ektin. Sofii benimle bejí ve Derek sadece beni kulaniordu. Kzema baktéem, krl socáskem, harabe haldejdi ve efkenin sekil dejstirdíni hisettim. Korkun saimler japt, herkesi jaralat. Ama Derek onu manipile etmisti, beni manipile eti gibi. Vesimdi hersejden kurtulmak ízerejdi. Bunu durdurmatka. Rebeka enen omzunu sktm. O irkildi, jukar bakt. Onlar durdurmama iardm et. O bakslan dikti. Derek ve Amber durdurmama iardm et. Babana adalet salama konusunda bana iardm et. Ve nemlisi, ona omzunu skarak, kzn, Sofii y kurtar mama iardm et. Rebeka enen gezleri alt. O, beniterk etými dejísín melidil. O, senin hajata oldunu bilior. Onadím gecese iledim, seni germek istior ama ence Derekin parajla kejbolmaddan emin olmalis. Sofiinin bir gelecej oldundan emin olmalis. Rebeka enen ifadesinde bir sej deisti. Sululuk hala oradait. Ác hala oradait ama altında kararlká vart. Nejapmam istior sun.
V neděli odpoledne jsme seděli v kanceláři inspektora Nathana Fostera na pobočce FBI na Arch Street. Byla jsem tam já, Rebecca Richard a inspektor. Foster byl ve svých pozdních 40 letech, jeho pohled prozrazoval 20 let zkušeností ve federální službě. Vedle něj seděl Samuel Garrett, obhájce, který souhlasil, že bude zastupovat Rebeccu výměnou za její spolupráci. Položila jsem složku na Fosterův stůl. Uvnitř byly bezpečnostní záběry, na kterých byla Rebecca, jak vchází do Derrickovy budovy, nahrávka ze skladu, kde Derrick přiznal, že využíval smrt Henryho k vymáhání peněz z viny. E-maily mezi Derrickem a Amber, které plánovali opustit Rebeccu, a letenky pro 2 cestující, kteří měli odletět v pondělí v 11 hodin 15 minut. Foster četl přepis, kde Derrick mluvil o jejím otci. Nemyslela jsem si, že by starý muž jednal tak rychle, ale vyšlo to. Potom, co to řekl, Rebecca zaplatila rychleji. Peníze z viny. Jeho čelist se napěla. Některé z těchto informací byly získány nezákonně, řekl Foster. Víme to, odpověděla Richard. Žádáme vás, abyste to vyšetřili legálními kanály. Bankovní záznamy, offshore účty, podvody s pojištěním, to vše lze řádně ověřit. Foster se podíval na Rebeccu. Pokud svědčíte, můžeme postoupit dál, ale potřebuji pravdu. Všechnu. Rebecca se jí třásly ruce. Derrick mi řekl, že jsme na dně s dluhy. Lékařské účty, podnikatelské půjčky. Řekl, že předstírat svou smrt je jediný způsob, jak ven. Vybíral by životní pojištění, splatil by vše a začali bychom znovu. Věřila jsem mu. A vy jste nevěděla. Foster se ptal, že vaše matka byla ta, která platila $900 každý měsíc. Rebecca zavřela oči. Ne až do před 2 dny. Foster se opřel dozadu. A nevěděla jste o Amber Daniels nebo offshore účtu na Kajmanských ostrovech, na kterém byli jen Derrick a Amber? Rebecca zavrtěla hlavou, slzy jí kanuly po tvářích. Garrett promluvil. Inspektore, moje klientka byla obětí manipulativního ovládání a podvodu. Plně spolupracuje na výměnu za imunitu. Foster se zamyslel. Poradím se s americkým prokurátorem, ale na základě těchto důkazů máme dostatek pro zatykač. Akci provedeme zítra ráno na letišti. Mé srdce divoce bušilo. Nastupují v 11 hodin 15 minut. Terminál B, brána B11. Umístíme vás do bezpečné pozorovací zóny. Jakmile je zajmeme, můžete přistoupit, ale jen když to bude bezpečné. Rebecca přikývla. Chápu. Foster vstal. Toto je federální operace. Callahan a Daniels neodejdou z letiště jako svobodní občané. V pondělí ráno v 10 hodin 30 minut jsme stáli za bezpečnostní bariérou na horním patře terminálu B, asi 50 yardů od brány B1. 2 agenti FBI v civilu stáli s námi. Dolů jsme měli jasný výhled na prostor brány. Fosterův hlas se ozval z malého rádia, které jeden z agentů držel. Subjekty se blíží k bezpečnostnímu kontrolnímu bodu. Všechny jednotky, připravte se. V 11 hodin 10 minut jsem je uviděla. Derrick šel skrz s černou taškou. Amber ho následovala, blonďaté vlasy stažené do culíku, sluneční brýle, kožená bunda. Sedli si u brány B11. V 11 hodin 12 minut Foster a 3 agenti přicházeli z různých směrů. Derrick Callahan, Amber Daniels, FBI, jste zatčeni. Derrickova tvář zbledla. Amber se pokusila postavit, ale agenti jí to zablokovali. Během několika sekund už měli oba pouta. Derrick vykřikl něco, co jsem neslyšela. Amberiny sluneční brýle spadly na podlahu. Agent vedle mě promluvil do rádia. Subjekty zabezpečeny, všechno v pořádku. Fosterův hlas se ozval. Paní Hassová, můžete přistoupit.
Sestoupili jsme po schodech. Mé nohy se cítily jako olověné. Když jsme dorazili do prostoru brány, Derek stál mezi dvěma agenty, zápěstí měl spoutaná za zády. Jeho oči se rozhlížely po davu, až se zastavili na nás, na mě, na Richard a na Rebeču. Jeho tvář zbledla. Rebeka udělala krok vpřed, slzy jí stékaly po tvářích. Nikdy jsem nebyla součástí vašeho plánu na Grand Cayman, že? Derek nic neřekl. Ale pohled v jeho očích, šok, vztek, porážka, říkal vše. Foster stál mezi nimi. Slečno Hassová, to stačí. Pan Callahan bude mít možnost promluvit na federálním soudu. Když odvedli Dereka pryč, Rebeka mi vzala ruku. Omlouvám se, mami, vím, řekla jsem tiše. Ale společně to napravíme, o 3 měsíce později byl soudní sál plný. Seděla jsem v první řadě vedle Richard. Naproti na lavici seděl Derek v oranžovém kombinéze, hlavu měl skloněnou. Amber zírala přímo před sebe. Rebeka seděla u obhajoby se Samuelem Garrettem. Soudkyně Susan Harrington se na nás dívala z lavice, její stříbrné vlasy rámovaly ostré, pevné oči. Pane Callahane, řekla, orchestrujete složitý podvod, který zneužil matčinu bolest a nevinnost dítěte. Manipuloval jste svou manželku, aby předstírala svou smrt, a poté jste ji plánoval opustit spolu s vaší dcerou. Jste odsouzen na 12 let do federálního vězení. Derek se ani nepohnul. Slečno Danielsová, vědomě jste se podílela na podvodu a spiknutí, 8 let ve federálním vězení. Amberina ramena se třásla. Soudkyně se obrátila na Rebeču. Slečno Hassová, byla jste obětí manipulativního ovládání. Nicméně, podílela jste se na podvodu, který způsobil obrovské škody. 10 let ve federálním vězení s možností předčasného propuštění po 6 letech, pokud budete spolupracovat a chovat se dobře. Rebeka přikývla, slzy jí stékaly po tvářích. Podívala se na mě. Nepodívala jsem se pryč. Soudkyně Harringtonová uhodila kladívkem. Tento soud se odročuje. O 2 týdny později soud nařídil zajištění Derekova offshore účtu. Dostala jsem $65,000 jako náhradu škody. Udělala jsem plán. 20,000 na opravy domu, 30,000 na svěřenecký fond pro Sofii, 15,000 na úspory. O 2 týdny později jsem znovu otevřela Hassové úpravy a šití. Cedule nad dveřmi byla stejná, jakou Henry namaloval před 30 lety. Stroje hučely tak, jak to vždy dělali. A poprvé za 4 roky jsem mohla dýchat. Sofie k nám po škole chodila většinou každý den. Seděla u pracovního stolu a učila se navlékat jehlu, učila se měřit lemy, přesně tak, jak to dělala tvá matka. Řekla jsem jí jedno odpoledne, babičko, řekla tiše, bude máma v pořádku, odložila jsem nůžky. Tvoje máma udělala chyby, velké chyby, ale snaží se to napravit. Za 6 let, pokud bude dál spolupracovat, dostane druhou šanci. Odpustíš jí? Pomyslel jsem na Jindřicha, na tu hromadu lží, na 4 roky smutku, které jsem nesl sám. Pracuji na tom, řekl jsem. Odpouštění chce čas, Sofii, ale snažím se. Té neděle jsme navštívili Jindřichův hrob. Na náhrobek jsem položil 7 krásky. Sofie mi držela ruku. Dědo, řekl jsem tiše. Spravedlnost byla vykonána. Sofie je v bezpečí a já jsem stále tady. Myslíš, že je na nás pyšný, babičko? Stiskl jsem jí ruku. Vím, že je. Toho večera jsme seděli na verandě a pozorovali západ slunce nad Frankfurtovou ulicí. Babičko? Zeptala se Sofie. Vrátí se někdy všechno do normálu? Podíval jsem se na tu malou holčičku, která ztratila tolik, která byla uvězněná ve válce, které nerozuměla. Ne, řekl jsem upřímně. Věci se nevrátí do starých kolejí. Ale společně vybudujeme něco nového, něco lepšího.
Opřela se o mé rameno a já ji objal. Tady je, co jsem se naučil. Bůh nám dává sílu, když ji nejvíce potřebujeme. Odpouštění neznamená zapomenout. Znamená to zvolit si, že nedovolíme minulosti zničit naši budoucnost. Když někoho miluješ, chráníš ho, i když to stojí všechno. Pokud tě tento příběh oslovil, prosím, sdílej ho a přihlas se k tomuto kanálu. Dejte mi vědět v komentářích. Myslíš, že si Rebeka zaslouží odpuštění, nebo jsou některé zrady příliš hluboké na to, aby se uzdravily? A poprvé za 4 roky jsem cítil, že mé srdce je skutečně v klidu. Když se ohlédnu za vším, co se stalo, nyní vidím, jak jsem byl slepý. Příliš snadno jsem důvěřoval. Dával jsem bez otázek. Nechal jsem smutek, aby mě oslabil, když jsem měl zůstat silný. Nebuď jako já. Nedovol, aby někdo zneužíval tvou lásku. Nedovol, aby manipulace skrývala za tváří rodiny. Tyto rodinné dramatické příběhy nejsou jen zábavou. Jsou to varování. Skutečné rodinné drama se děje skutečným lidem každý den. Tady je, co jsem se naučil. Za prvé, Bůh nám dává sílu v našich nejtemnějších hodinách. Když jsem si myslel, že už nemám nic, ukázal mi, že stále mám Sofii, kterou musím chránit. Důvěřuj Božímu načasování. Pravda se odhaluje, když jsme připraveni jí čelit. Za druhé, skutečné babičkovské příběhy nejsou jen o pečení cukroví a pohádkách na dobrou noc. Babičkovské příběhy jsou o tom, stát na nohou, když ostatní padají. Jsou o boji za nevinné, i když svět říká, že jsi příliš starý, příliš unavený, příliš zlomený. To nás skutečné babičkovské příběhy učí. Třetí, odpuštění není slabost, ale odpuštění bez rozumu je hloupost. Učím se odpouštět Rebece, ale nikdy nezapomenu, co obětování stálo. Bůh nás vyzývá k odpuštění, ale také nám přikazuje být moudří jako hadi. Můj osobní názor je, že rodinné dramatické příběhy jako můj se dějí všude. Babičky, dědečkové, rodiče, obětujeme všechno a někdy jsme odměněni lžemi. Ale pokračujeme dál. Pokračujeme v lásce, protože Bůh nás provází každým údolím stínů. Pokud tě tento příběh oslovil, prosím, sdílej ho. Přihlas se, abys nikdy nezmeškal tyto lekce ze skutečného života. A řekni mi v komentářích, byl jsi někdy zrazen někým, komu si důvěřoval. Jak jsi našel sílu jít dál? Na závěr, tento obsah obsahuje dramatizované vyprávění pro vzdělávací účely. Některé detaily jsou zfiktionizovány, ale lekce a poselství jsou zcela hodnotné. Pokud ti styl nesedí, to je v pořádku.